zase ten klacik. Už byla ten na místě. Nějak minul, ne? To se dělá na čilínu. Ti bude ocas lovit, dívej. On se díval na čilínu. Jasperku, a pojď ty. A pojď ty. No. No. Cikovní. Cikovní. Tak, je Jasperek. Mám bluhy. Jak to drží, vole. Cigáro. Tak, výborný. Tak, šikovný. Bravo, Jasperek. Bravo, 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 bravo.